Čau Honzo, právě jsem procházel trochu internet a našel jsem strašně levné letenky do Barcelony. Jediný problém je, že se odlítá už pozítří. Tak co, šel bys do toho? Tady Richie a Honza a vítám vás u nového Free Move videa. A ty, kteří nás sledují na Instagramu, tak jste si všimli, že jsme s Richiem nedávno byli v Barceloně. O ty záběry jsme vás nechtěli ochudit, takže se teďka na ně podívejte a užijte si video. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. That's right. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't tryna link, no time to waste. For the record, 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 for the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. 86 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ballin' A's. I'm flipping the balls, I'm flipping the Tak jo, právě tady s Honzou máme další challenge tady v Barceloně. Tady za náma jsou tady ty schody, je jich 12 nebo 13, teď přesně nevím. A Honza bude mít za úkol to všechno se skákat před sama. Není to úplně nejdál, ale zase to není úplně nejblíž. A hlavně, když mi to tam podklouzne na tý zdi, tak tyhle přijdu o prdel, protože tam jsou takový trysky, který teďka nestříkají vodu, ale jsou prostě železný. Přesně a tak. To uvidíme. Takže Honza si bere GoPro a jdeme na to, držte palce. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, I ain't trying to grow any stuff. Kámo, jsem byl třeba hustý, že všichni teď se dívali tady, protože tady byl nějaký koncert nějakých Asiatek a nikdo vůbec nekouká, pár lidí. Máme to tam. Hodně i Frontrunner Bejko tam je. Tak za tohle hoďte odběr lidí. Uj, ale je to hnusný přes to skáka, to vidíte na videu. Libovka, dobrá práce, tady. Kámo. So y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all. 86 all the hate. I won't get a ball today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the off record, I still count wins when they got it. Tady na nás chodí security, to jsme jenom jednou přelezli po. Jsme gymnasti. On record, off record, I still want the act, not the ghost. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, tryna grow them stuff for you. For the record, lab on me going all the way. Na pláž, jo. Tak se pozná Rich Life. Tak lidi, podívejte, na jakým rooftopu jsme.
Ne, ne. To je jenom náš bývák. Je fakt libovej. Pojď room tour. Takže, tady jste viděli obývák, zároveň spojený s kuchyní, jo. Tady takhle. Tam přijdete, tady napíšete kód prostě, dobrý tak, všechno tady. Tady mám já pokoj. Obrovská manželská posta. Vysvětli své obrazy. To je od nevím, nějakýho slavnýho malíře. Kámo, mě teďka fakt nedapadí žádný slavný malíř. Nevím, Leonardo da Vinci to nakreslil, to na všechno. Cože? Je to bez studeny, že mi mrzou oči. No, koukaj. Co tam vidíš? Co máme za problém? No, stojí nám tady v cestě brána a chtěli jsme jít k moři. A jinak to nejde, takže... Tady je taková krásná promenáda s těma palmama. A nám vlastně nezbývá teď nic jiného, než to přelézt. Parkour for life. Důlní předek. Co to je kurva? Co nenatočí, jak se důlí? Na zdraví, Feliz Navidad. Znamená veselý díky. Vánoce. Aha. Tak na veselý Vánoce. Vraní. Zastarala ještě k tomu. Nevím, co je vraní, vraník, kámo. Vraník je kůň, ne? Nebo něco takovýho. Tak není to zastaralý kůň. No, podle mě vraník už je dost zastaralý. Jako lidi, my bysme tady jako skákali prostě. Tady bysme skákali po těch zdech, že jo? Tamhle přes chory, tamhle z baráku, tamhle úplně rooftop front flip dolů. Ale nemůžeme. Drsný security na Segway. To bude něco znáš. Dneska, jelikož je poslední den, tak jsme se rozšoupli. Každý jsme si nekoupili jenom jednu čínskou polívku k večeři. Ale dvě. Co máte vy? My jsme youtubeři. A youtubeři si můžou dovolit dvě celý čínský polívky. Chtěli jsme vám reálně ukázat to, že cestovat se dá i levně. I z jednou, jo? Hráš basketbal na ně. Asi ne. Cože? Dvorana. Co je kurva dvorana? Na tři. Ne, už jsem zále podrazil, už to půjde. Yes. Ani nevíte, co jde takový na záběr dá zabrat. To dá, ale... Ty musíš ustát prostě. Už jsi s tím začal. Pojď. Yes! Yes, kámo, takový čistý! Kuši. Tak jo lidi, tohle je konec videa. Moc krát děkujeme všem, co jste to dokoukali až sem, doufám, že se vám video líbilo a pokud jo, tak rozhodně hoďte like, napište nějaký komentář a napište nám, jaký další videa byste tady na kanále chtěli vidět a dejte odběr, ať se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, to bude všechno, doufám, že jste se užili, mějte se, čus!